Ahoj! Vítáme vás u posledního videa z vánočních tipů. Konečně se dostáváme na tu vlastně nejlepší sekci, nejdražší pro ty z vás, kteří mají velký budget na Vánoce, na Ježíška. Bez limitu skoro. Ke komu chodí Ježíšek bez limitu. A tak tohle je ta sekce pro vás, kde si představíme sluchátkový high-end, který vlastně je aktuálně k dispozici na trhu. No, víc to asi budeme zdržovat, rovnou se na to vrhneme. Vrhneme se na to první, pojeme to asi od toho nejlevnějšího až po ten úplně nejdražší. Možná ještě říct, že zatímco sledujete tohle video, tak už vyšly dvě předchozí, kde se věnujeme levnějším sluchátkům, takže kdo by to náhodou neviděl, nezastihlo ho to, tak a tohle by bylo už nad jeho rozpočet, tak se podívejte na ten kanál a jsou tam ještě dvě videa s levnějšími tipy. Mrkněte i na to, je tam hromada věcí, z čeho vybírat a ideální prostě na Vánoce. První náš tip je Meze Empyrean. Čekaně, protože ty máme velice rádi. Máme je velice rádi. My jsme o nich video už měli. Jsou to sluchátka na jakýkoliv žánr. Prostě výborně sedí, výborně vypadají. Přijde to s kufříkem, když si to objednáte. Má to skvělý zvuk, který předaje všechno. Dlouhodobě se dá poslouchat, extrémně zábavný. Tyto sluchátka se firmě Meze velmi povedla a proto si zaslouží to místo v našich vánočních tipech, protože ty sluchátka prostě nemají chybu. Jako, to se budeme opakovat, jsme říkali v tom videu, univerzální, zábavný, mě vyhovujou ve všech směrech, není nic co vytknout, plus teda krásně vypadají a taky jedný z nejlepších, jako co drží na hlavě, že fakt jako jsou krásně kopírují tu hlavu. A komfort mají fakt asi nejlepší, no. Tady z těch všech typů, které tu máme, mají ten komfort jako na nejvyšší úrovni, to je fakt paráda. Tak a cenou se tam pohybujeme zase o dost míň. Jo, z nějakých 75, jestli se nepletu, tak je tam cena stražena na 65. Takže kdo o nich přemýšlel, že si je koupí a čekal, jestli náhodou nebudou padat ceny, tak teď právě spadly a je ideální čas si objednat, anebo teda darovat někomu na Vánoce. Což je teda ale hustý Ježíšek, že? Ty krásu to jako představa, že bych měl dostat na Vánoce. Ale už nám někteří psali na Facebooku, že si chtějí, zase se vracím k tomu Headphones Day, který budeme mít koncem tohoto měsíce. Tak už někteří tam psali na Facebooku, že jestli budeme mít třeba Susvary Unveiled na výstavě, že si to chcou koupit pod stromeček. Jo. To už jako, to je vlastně cena ojetýho auta. No. A člověk si to chce, a jsou to sluchátka a člověk si to chce dát pod stromeček. To je super Ježíšek, no. To je super Ježíšek, no. No a dalším tipem jsou pro nás poměrně nová sluchátka. My tady s tou značkou teprve začínáme. Mluvili jsme o ní i v předchozím videu, kde jsme měli jejich Bluetooth sluchátka. Jedná se o značku Noble Audio. A máme tady jejich vlastně vrcholný model, což jsou Viking Ragnar. Jsou to špunty. Je zase zajímavý, že firma víceméně zaměřená na špunty, takže se na sluchátka přes hlavu zaměřuje až teď poslední dobou těma Bluetooth modelem, a jinak hlavní jejich teda činnost jsou špunty nebo in-ear monitory. A Ragnary vlastně patří k jejich nejdražším. Už jsou na trhu poměrně nějakou dobu, spoustu recenzí o nich najdete, kde jsou velmi, velmi chválené. Nám se taky líbí více zvukově takové techničtější, trošku světlejší. Bazy jim teda nechybí, ale jsou laděny do toho světlejšího charakteru. Mně se třeba hodně líbí zvukově, hodně informativní, fakt výborně se to poslouchá a je úplně jedno co. Pro mě jediná nevýhoda, ale to je zase můj problém, je ten komfort, že oni většinou tady tyhle kategorie těch drahých špuntů obsahují více měničů a tady zase je více měničů a tím pádem ta skořepina vlastně toho je mnohem větší. No a mě to třeba jako úplně dobře sedí a docela trvá, nějakou dobu je můžu mít, ale pak mě samozřejmě začne prostě to tlačit. Tak to je jako jediná nevýhoda, ale jsou lidi, kterým to nevadí. Mě až překvapivě drželi, že jsou taky jako, ale je pravda, že jsou taky robustnější, ale prostě dal jsem je do uší a seděli úplně parádně. A je to teda jedna z těch sluchátek, kdy si člověk řekne, tak ta cena je opodstatněná. Že se snažíme nebýt ovlivnění tou cenou, ale samozřejmě když je něco za 100 000 korun, tak od toho očekáváte jenom to nejlepší a o to větší třeba to zklamání, když se to nedostaví. A tady, když ty Ragnary přišly, tak říkám,
to je jako masakr. Je to opodstatněné vyloženě, jako fakt, už jsem dlouho neslyšel, nejsem příznivec špuntu. Já vlastně jsem takový ten starousedlík, že to musí být jako velký, aby to dělal ten prostor, ale ty špunty dělají fakt jako brutální prostor. Na to, že jsou to špunty, takže já bych si dokázal představit i na celodenní nošení nebo na celodenní poslech, úplně bez problému. Mně kdyby seděli lépe, tak určitě taky. Jako, měl jsem je tady dlouho, jsem je testoval při práci a ten zvuk je fakt jako skvělý za ty peníze. Přehraje všechno tak, jak má, hledá to i detaily. Prostě tohle jsou sluchátka za 100 000, jak mají být. Přesně řečeno jsou to sluchátka za 93 a my je teďka vlastně po té slevě budeme mít za 82, takže tam je nějaký 11 000 rozdíl tam je. A tak přesuneme se k dalším, ať tady nemluvíme jenom o jedné značce a zase se vrátíme. Tentokrát zase meze Elite, které jsou vylepšený, nebo lehce. Ty říkáš, jak bys to řekl ty? Lehce nebo hodně vylepšený Empyrean 2? No, vzhledem tomu, že Empyrean 2 přišly později, tak se nedá říct jako vylepšený, ale jsou to techničtější, lepší sluchátka prostě, že... Vím, že jsou lepší, ale teď otázka, jak moc velká propast mezi nimi je, protože my se třeba s Kamilem úplně na tom neshodneme, co se mně líbí a nelíbí, třeba na Elitech. Jasně, když si ty Elity dáš na uši, dneska jsme to testovali pro jistotu znovu, testovali jsme to na různých zesilovačích a dávám za pravdu, že teda ty středy jsou jako rozhodně, je to uhlazenější ten zvuk, u Elity mají vyhlazenější zvuk než Empyrean 2. Řekl bych, že teda takový jako, má to větší grády, že ty basy jsou takové jako přesnější, takový rychlejší, že to má větší punch. Možná ty výšky tam jsou jako, je tam víc detailů na výškách, ale právě ty jsi to říkal, že to je celé uhlazenější. Přijdou mi občas ty výšky trošku takové na mě příliš silné. Jo? No ono se to mění těma naušníkama, tím, že jsou balení dvoje velury, mají trošku více výšek a ty kožené méně, ale celkově ten zvuk je mnohem techničtější, je tam ještě větší prostor. Třeba u těch Empyreanů je to střední pásmo, ten vokál víc jako u hlavy, tady je to posunutější do větší šířky. Není to prostor jako třeba u Susvar, to jako není, ale i tak je celkem solidní. A ten zvuk je celkově takový, jak bych řekl neutrální, ale s teplým tónem, hodně podobně, jak třeba hrajou třeba 650 Sennheiserů, tak tohle samozřejmě jako někde jinde, jo, ale je to dost podobně laděné, že vlastně ono to neudělá na první dobrou ten wow efekt, ale v postupem času, co to člověk poslouchá víc a víc, najednou zjistí, že ty sluchátka prostě mají úplně všechno, co mají mít a dají se poslouchat fakt dlouho. Potvrzují to pak i zákazníci, kteří si to prostě od nás koupili, že? Ale není to tak, že by třeba někteří, dokážu si představit, že by někdo si to dal vedle sebe, poslechl si to a musel by se tam chvilku hledat v tom. Bude na to mít velký vliv i ten zesilovač. Taky a někomu sednou ty Empyreany víc, že mají takový větší drive, že jsou prostě takový zábavnější, muzikálnější než ty Elity, které jsou velmi klidné. Třeba s velurama to zní, že třeba nejsou, ale jsou fakt klidnější. No a ty Elity, které tu máme, které tu vidíte, tak to je verze Tungsten, ty jsou černé, pak ještě existuje stříbrná verze, obě jsou naprosto stejné, jenom jedna je stříbrná a černá, takže jenom pouze barva, cena 99 500, ale my máme teď v té vánoční nabídce za rovných 80 000, bez 10 korun teda. A k tomu vlastně ještě je v ceně ten jejich prémiový kabel, který sám o sobě stojí asi 12 000, což samozřejmě je i u těch Empyreanů, takže s nákupem toho si zvolíte, jaký kabel chcete, ať už to 6.3, XLR 4.4, je to čistě na vás a ještě se dá vybrat mezi tím, jestli to je stříbrný anebo měděný kabel. No, který zase má tak trochu vliv na tu charakteristiku toho zvuku. Což je úplná paráda, takže je to velký balíček za super cenu. A teď se můžeme přesunout našim oblíbeným tlačovaným sluchátkám. Ano, trošku utlačované, to je pravda, zájem o nich je menší, než bychom čekali, což je zvláštní na to, jak jsou velmi dobrá. Jedná se teda o Dan Clark, Stealth a Xpanse. Jsou to vlastně v podstatě totožné modely, s tím, že se to ale liší v tom, že Stealth jsou uzavřená sluchátka, Xpanse jsou otevřená a oboje jsou laděné vlastně opačně, než by se čekalo. Vždycky u uzavřených sluchátek se očekává dominantní bas, který většinou vždycky je, a u otevřených zase menší. A tady to přesně obrátili, takže Stealthy mají menší bas a jsou vyrovnanější. Obrovský prostor, neutrální charakteristika zvuku, velmi technické, velmi dobré.
zábavné, zároveň pořád tam ta zábavnost nějaká je. A expanzi jsou na větší na basu, jsou takový malinko ještě víc neutrálnější. No rozhodně jsou ty, rozhodně kdybych to měl jako nějak zobecnit, tak si řeknu, že ty stealthy jsou zábavnější. Ano. Oni jsou ty expanzi velmi neutrální, s lehce posíleným basem, ale extrémně technicky precizní. Vytahují úplný detaily, vše hodně přirozeně, hodně neutrálně, fakt jako to jsou prostě audiofilní sluchátka bez zabarvení, bych řekl. Proto se může zdát, že třeba když si dáte vedle sebe ty Meze a ty Dan Clarky, tak v podstatě 5 lidí řekne, že mnohem líp hraje Meze a 5 lidí řekne, že mnohem líp hraje Dan Clark, ale je to právě tím, jak se obrovsky jako liší tím charakterem, zabarvením a vůbec ten princip, ten záměr toho výrobce tam byl prostě jiný, jo? Že to jde vidět, že to ladil úplně jiný člověk, který si představuje jiný charakter, který mu sedí. Jo, oboje jsou detailní, oboje budou vypíchnout veškeré detaily z té nahrávky, ale s trošku jiným podáním a dohromady to dělá trošku prostě jinou umáčku v tom máte. K tomu ještě říct, že jsou skládací, to znamená, že se dají vzít na cesty, což třeba u těch stealthů a jsou extrémně lehká, což u těch stealthů je super, protože jsou to uzavřená sluchátka se skládací konstrukcí a s pouzdrem, takže úplně maličkatý pouzdro je k tomu, dá se to vložit prostě do batohu a valím. Jediná nevýhoda jejich je, že jsou trošku náročná, je potřeba k tomu mít pořádný cestovní zesilováč nebo nějaký player, ale z vyšší kategorie, protože jsou hodně náročná. Extrémně, ten rozdíl je fakt velký oproti tomu, co jsme tady zkoušeli, tak bylo potřeba je vybudit. Takže to není jen tak, že si člověk koupí jakýkoliv zesilovač, jakýkoliv přehrávač a bohužel prostě z toho nedostanete to maximum a můžete být zklamaní, takže na to se dát pozor. Je určitě k ním dobré si vzít radši symetrický kabel, protože ten pak je dokáže mnohem víc vybudit. Ono se to k tomu i dodává, takže si je můžete rovnou vlastně objednat s tím zvoleným symetrickým kabelem. Takže stealthy a expanzi za nás určitě můžeme doporučit a hlavně ty stealthy jsou nejlepší uzavřená sluchátka na světě. V podstatě nic lepšího zatím není. No, jo, ty ohlasy jsou na to výborné, když někdo chce uzavřená sluchátka, má vysoký rozpočet, tak vlastně není moc kam, kterým směrem se vydat. Furt se budu opakovat, prostě za mě jsou, já s tím souhlasím. No a tak tomu to odpovídá samozřejmě tady těm všem superlativům i ta cena, která je 100 000 korun bez 10 korun, ale my je máme teď za 80 000 bez 10 korun. No tak to je úplná paráda. Takže to je zase jako... Tyjo, to je 20 000 sleva na takový sluchátka, si myslím, že je jako dost. Kdo je nechtěl, tak teď je bude chtít. Tak. Doufejme. Další z řady sluchátek tu máme naše oblíbené Abyss Diana DZ, vlastně americký výrobce Abyss, který jsme už mohli odprezentovat i na sluchátkové výstavě v Bratislavě, kde jsme byli nedávno. A zároveň jsme na ní dělali i video, které už nám běží na YouTube celkem nějakou dobu. Zajímavá jsou tím, že vlastně oni tvrdí, že jsou to nejtenčí sluchátka, jak to říkám to správně, nejtenčí sluchátka s magnetoplanárním měníčem, co můžete zase přesvědčit a říkám, bavili jsme se o tom i v tom videu. Dělají se v krásných třech provedeních, tohle je ta Violet a pak se dělá damašská ocel, takové černé a pak je ta Gold Forged a ty jsou vlastně zlaté. Není to nic kříklavého, kromě té Violet, ta je taková možná trošku víc kříklavější, ale za mě, někdo říká, že to jsou kolotoče, a mně to přijde jako takové tak akorát, že to moc nekřičí do světa a zároveň je to vkusné. Jsou celokovové, jsou mega odolné, vůbec se člověk nemusí bát, že by se to poškodilo. No a co k tomu zvuku? Zase bavíme se o tom, že teda ta sluchátka jsou, za mě ten zvuk je zábavný, je detailní, nabídne úctyhodný prostor. Prostor velký, sahají trošku k té neutralitě, bych řekl, proti třeba těm Elitům nebo Empyreanům jsou více v té je teda pravda, neutrální jako rovině. Že když si dá člověk tohle a pak si dá tohle, tak samozřejmě tak tady tenhle zvuk bude klidnější, jo? Že to není to taková jako tárna, jo? Ale prostě není to tak jako jiskrné, jak to řekl, nemá to takovou tu jiskru, jak mají ty Meze. Velmi zábavný bas to má teda za mě, že tam fakt jako je super vyladěný. Když se to zkombinuje s dobrým zesilovačem, tak vás ty sluchátka dokážou jako mile překvapit. Což já se říkám, hodně lidí se na to dívalo přes prsty, neznalo to v té Bratislavě, když si ty sluchátka dali na uši a i po tom, co jsme jim řekli tu cenu, tak stejně řekli, že to je zase za tu cenu je to jako super zvuk. Tam jako není moc co řešit. Zase je k tomu pouzdro,
takže člověk si to teoreticky může vzít i na ty cesty a je možnost tomu zase zvolit ten kabel, ať už je to 4.4 XLR, 6.3, to už je na každém. No ale my vás nebudeme dál napínat, ta cena je 125 000, ale po naší slevě vyjde na nějaký 95. Není co řešit, použijte kuponek a jsou vaše. Jo, použijte kuponek, jsou vaše a jestli objednáte do 5 minut, dostanete k tomu dopravu zdarma maximálně. Zavolejte ještě teď, máte číslo. Maximálně dopravu zdarma, protože 2 sluchátka za cenu jedné to fakt jako nepůjde. Další tam máme Focal Utopia, které tady ale nemáme. Focalem teďkom je to takový horší, že nemají skladem dost modelů a má nějaký asi výpadek. Asi zřejmě někde ve světě byla větší poptávka než u nás, tak teď pro Českou republiku toho tolik nemají. Focal Utopia, spoustu lidí z nás jsou velmi známý sluchátka, patří mezi špičku sluchátek na světě. Tam prostě moc není co k tomu říct, je to kompletní balíček, jsou prostě krásná, mají vždycky obal nějaký, že oni mají kufřík. Jo, mají kufřík, mají tvrdý case. Tak. Nebo ne jako kufřík takový ten klasický, ale mají prostě case na zip, ale ten tvrdý, tu skořepinu takovou. Několik kabelů v balení, no a zvukově jsou výborná, jsou velmi precizní, jsou oproti těm předchozím modelům Focalu jsou spíše neutrální a hodně hrajou na tu preciznost, techničnost, ukázat prostě, co umí, co ta nahrávka obsahuje. Takže mají méně basu než třeba ty Cleary, o kterých jsme tady mluvili minule. To, jak dokážou přehrát ty nahrávky, to je jako velká krása. Nádherný střední pásmo, zase tam většinou bývá i boj, že lidi, co kupují tyhle sluchátka, tak pak se rozmýšlí, jestli Susvary nebo Utopie. Každé hrajou malinko jinak, no, jasně, no. Takže tohle si prostě konkuruje, že Utopia je vlastně v podstatě ten trop toho sluchátkového světa, teda ještě s nějakýma dalšíma, ale... S tím to většinou lidi srovnávají a používají jako referenční. Utopie jsou výborné. Velká zajímavost u Utopii je vlastně nejenom u Utopii, ale i u těch ostatních Focalů je, že oni vlastně používají dynamický měníč, což v této cenové kategorii většinou není. Většinou jsou to právě planáry anebo pak elektrostaty. Tady je dynamický měníč a dynamický měníč takový, který vypadá v podstatě stejně nebo je stejný jako měníče v reproduktorech. Takže oni použili reproduktorový klasický měníč z velkých a prostě ve zmenšeném, a což je velká zajímavost. No a ale Focal Utopia tu sice nemáme, ale kdo zase má o ně zájem, tak se připomínám, budeme je mít i v Praze tento měsíc na. Budou na Headphones Day, takže si tam můžete k ně poslechnout, porovnat pak s těma high-endama, které tam budou ty další, ať už to budou Warwicky nebo Susvary. A poptávali jsme demo, které se objeví tady. Demo v showroomu bude, doufejme, taky brzy. No a cenově jsme tam zase udělali naprostou parádu, protože cena původní nebo maloobchodní je 125 000 bez 10 korun. Přesně tak. S tím, že my jsme to zhodili na 990. Takže je zase krásná sleva a kdo má toho Ježíška s tím velkým pytlem, tak Utopie. Jdeme dál a tím dalším jsou sluchátka, která jsme tu měli dlouho, poslouchali, užívali si to, protože jsou to báječná sluchátka a to jsou nově vydaná HiFiMan Susvara Unveiled. To je něco, co bych si dokázal zase představit mít doma. Určitě. Tohle všemi 10 můžeme jako naprosto doporučit úplně každému. Je úplně jedno, co posloucháte za muziku. Tohle je prostě, jak už jsme zmiňovali, je potřeba myslet i na ten zesilovač, což samozřejmě je skoro u všech, ale třeba u Meze to tak se řešit nemusí, tam je to trošičku jednodušší. Ale u těch Susvar je to velmi důležité myslet i na ten zesilovač nebo převodník, protože tam se to opravdu propíše, tam je to slyšet. Takže na to dejte bacha, co k tomu kupujete, no a jinak je můžeme určitě doporučit, to je prostě... Samozřejmě u všech sluchátek, o kterých jsme se tady zmiňovali, je potřeba se trošku přemýšlet nad tím, co s tomu kupujete za... Ať už z čeho hrajete, to znamená jaký formát, jakou hudbu, jaké kvalitě a potom jaký přehrávač nebo streamer, jaký to má DA převodní, jaký zesilovač má, jaký má výstupní výkon a tyhle věci. Tady už to je ta nejvyšší liga, ty Susvary, že v podstatě tam už to aj vlastně vidíte na těch forech, jak to ty majitelé řeší, jo, že tam si koupí, tam si to žene kabelem za
teď zase přeženu, ale za 50 000 to prožene kabelem, nějakým XLRkem, nebo má nějaký digitální kabel, má tam k tomu jenom převodník, který má i v hodnotě 100-150 000 korun, a k tomu máte ještě zesilovač a jste prostě na cenách za celý set třeba 600 000. Ale on ten rozdíl tam jako fakt jde vážně slyšet, jo. Jde, no. Je potom škoda, když člověk si koupí Susvary a teď to krmí nějakým úplně jako nějakou střední třídou a ani nepřemýšlí nad převodníky, ani nepřemýšlí nad kabeláží. Tím nechci jako zase říkat, že je potřeba postříbřený kabel, ideálně kovaný nebo pájený při měsíčku, a aby to bylo při úplňku. Jo, přesně tak, jo, aby to bylo posvěcené ještě tady papežem, to jako asi buďme realisté, ale trošku nad tím přemýšlet. No, abych shrnul zvukově, pro ty, co neviděli to video, a určitě se ale na něj podívejte, tak je to prostě neskutečná vyrovnanost v jakémkoliv pásmu, hluboký bás, který je ale přesně akorátní, nádherný střední pásmo s obrovskou otevřeností, velká koncertní hala, co se týče prostoru, je to úplně fakt neskutečný. Obrovská detailnost a mikrodetaily, ale to na takový úrovni, že, jak jsme se tady v minulém videu bavili o tom, že Fokály Clear nehledají housle v třetí řadě nebo šestý housle v třetí řadě, jo. tak Susvary přesně tohle dělají. No. Susvary hledají ty housle, ať už 6. nebo 12. v té třetí nebo poslední řadě. Zároveň tam bude slyšet, že někomu spadl kapesník na zem, ale to jako beze srandy. Toto, pokud to v té nahrávce je, tak to ty Susvary zreprodukují, ukážou, ale ve velmi, velmi příjemným smyslu, že vám to vlastně nevadí a že to chcete slyšet a zároveň, že vás bude bavit to v těch nahrávkách hledat, protože mě to neskutečně bavilo tam hledat ty detaily. V podstatě ty nahrávky zní jako nové. Když je mám naposlouchaný 100krát, tak se mi vlastně slyší jako i poprvé. Jsem toho řekl tolik, že ty lidi nebudou chtít kupovat tohle, ale začnou šetřit na ty Susvary. Ale je to pravda, jako... Je to ten high-end. My prostě tady chválíme sluchátka za 30, sluchátka za 50, ale je potřeba si říct, že bavíme se vždycky o té kategorii. Jo? My budeme říkat, že ta sluchátka hrají výborně a že má brutální prostor a že to je takové a makové na basech a na výškách a na středech a že to má třeba takový charakter, ale tohle už zase, teď jsme se zase posunuli někam, kde už fakt není moc co pilovat a už je to tak jako vybroušené do detailu. Tak zase jsme u toho, že zase musíme chválit, ale ono to tak prostě je, no. Je to tak, vždycky se bavíme o té dané kategorii a v té dané ceně, jak to hraje, že kdybychom srovnali samozřejmě ty drahé a ty levnější, tak tam to samozřejmě nebude fungovat, to vždycky budeme nějakým způsobem poplivávat ty levnější, protože se to srovnává s něčím, co je lepší, ale to je tak ve všem. A tady je to vlastně ten strop toho, takže tady prostě se fakt je nutno říct, že je to nejlepší, co na trhu aktuálně je. A kdo má 200 000 na sluchátka, tak nemá nad čím přemýšlet. Ale pozor, teda 200 000 nejenom na sluchátka je potřeba myslet, jak jsme říkali. To se baví ten řetězec celý, to je prostě... A ten celý řetězec, přesně. Taká alchymie trošku, no. No, ale je na to taky slevová akce. Kupónek. Ne do Lidlu, ale na Audigo. No, a nemusíte mít aplikaci. Z 220 000 jsme teďka se rozhodli to dát na 187 000 bez 10 korun. Takže paráda, jako vždycky zase, nechci řešit. Házíte to do košíku a my se těšíme. Tak, přesně. A my teďka poslední končíme něčím, co vlastně je nejdražší a zároveň není nejdražší. Protože my jsme zase nezamysleli nad tím, že vlastně já jsem to věděl, ale jelikož se jedná o nejdražší položku, je až na konci, a to jsou sluchátka Bravura, respektive systém Bravura. Jo, protože ty sluchátka, je to zase jedna z nových značek u nás na Audigu. Jsou to Britové, všecko vyrobené v Británii. Warwick Acoustics, jsem to furt říkal, Bravura, ano, je to Warwick Acoustics. Zase já si myslím, že hodně lidí, co to sleduje a je trošku v těch vodách se orientuje. Warwick Acoustics bude znát, jo, jsou to elektrostatická sluchátka, nebo je to firma, která se specializuje jenom na, mám teďka 2 modely v podstatě, a 3 modely ze silovačů. Ten jeden je taková limitka, takže spíš 2. Obráží zase celý svět, na všech výstavách jsou a sbírají jenom samé pozitivní ohlasy. My jsme se s ním setkali právě teďka v Mnichově a to byl i ten důvod, proč jsme je zařadili do nabídky. Myslím, že z ničeho jsme nebyli tak unešení, jako tam
Měli krásnou místnost, ticho, dobrý výběr písniček a pak, když jsme si dali na hlavu ty bravury a pak ještě Aperia, teda ty Aperia jsou jako... Ty jsou úplně skvostné. Neskutečný. Ty tu bohužel nemáme zatím. Doufejme, že se nám to podaří do budoucna zařídit Aperio systém. A k tomu vlastně je to zvlášť. Máte zesilovač a sluchátka, jedno bez druhého nefunguje, protože ty elektrostatická sluchátka potřebují vyšší napětí. No a to jsou Bravura a zesilovač je Sonoma. Na ty jsme bohužel ještě video nedělali, protože jsme tak trochu ve skluzu. Každopádně budeme ho dělat, těšíme se na to, protože ty sluchátka hrají fakt jako excelentně, tak jak by člověk čekal, elektrostatický zvuk vyvážený, na středech je to velice příjemný pro mě na celý den, můžu to Kamil zase, to je jedna z věcí, na které se moc neshodneme, že? Ty vlastně říkal, že to pro tebe na celý den není, ne, ten poslech? Ne, je, nakonec jsem pak, když jsem si je znovu poslechl, tak jsem řekl, že určitě jo, tím jak jsou přirozená, úplně fakt reprodukují všechno tak, jak má být. Na nic si to nehraje. Na nic si to nehraje. Jak se ví, že u elektrostatu, že ten bas je trošičku slabší, tak to tam bohužel je, ale je pořád jako přesný. My jsme se tam bavili. Dá se to stavět vedle těch Susvar, jo, že fakt jsou na tom velmi dobře, co se týče porovnání se Susvarama, že si myslím, že tohle by se dalo s tím určitě srovnat. Aperia, když jsem si šel, tak si myslím, že možná by i třeba ty Susvary i přehrály. Ty Aperia jsou určitě... Ty fakt byly jako famózní, ale je to o tom si to pak delší dobu testovat. A Bravury bych se nebal vedle toho posadit. Já sám si myslím, že ty Susvary mají v preciznosti v detailech ještě trošičku navíc, že ty mikrodetaily jsou tam lepší než tady. Jakoby ta surovost a ta analogovost toho zvuku je tady úplně neskutečná. Jo, to bylo třeba dobře slyšet na tom Fleetwood Mac, jak ta kytara a ten buben je jich takový ten fakt typicky starý prostě kopák, který používali dřív, už to není dokresleno digitálně, tak je tam úplně přesně, jak kdyby ti to hrál tady. Je to takový hodně analogový fakt poslech, jako super. To je obecně známe u těch elektrostatů, já to mám rád. Dříve jsem se v tom trošku hledal, protože já jsem přeci jenom byl zvyklý na dynamiky, pak jsem teda i ty magnetopláry jsem se s nimi setkal a poslouchal jsem to často. A ty elektrostaty jsem se v tom nemohl najít, ale pak jsem zjistil, že tam je vlastně ta analogovost a je tam taková ta přirozenost a já se nemůžu bavit o neutralitě, protože to neutralita není, to je spíš jako taková ta analogovost, kdy ten zvuk takový příjemně přirozený a ty hlasy a ty kytary fakt jsou takový přirozenější. Ale nejsou tam ty, jak ty říkáš, trošku tam vždycky chybí toho basu, takže jako nemá takový ten plně drive, jako, že to jako nemlátí. Jo, to třeba ty meze jsou takové jako, to má jako fakt drive, tohle ne. Ale to nemají ani třeba ty Shangri-Li mini, to nebudou mít, říkám, ta přirozenost je tam jako excelentní. A není tam taková ta precizní mikrodynamika, abys tam všechno úplně hledal, abych řekl, že úplně tak brutálně tam není. No, není určitě taková jako u Susvar, no, jasně, to 100% ne. Ale bavíme se už o nejvyšší lize. Tak, ale když srovnáme jakoby HiFiMan Shangri-La mini a toto, tak tu Shangri-Lu úplně jako zapomenout. I když je skvělá, za ty peníze hrají výborně, zase se bavíme o té ceně. Ale Bravury jsou prostě jinde. Jo. Dokonce mě to dneska, když jsem to testoval, připomnělo zvuk takový, jako bych poslouchal z Reprobeden. Vyloženě reprákovej zvuk, takový hodně fakt přirozeně, jako to, že nenásilný. Jak kdybych seděl u kvalitní bedena a vychutnával si to, tak mě to tady zní prostě. Úplně paráda. Tady si myslím, že pro spoustu lidí to bude takový jako velký otazník, protože přeci jenom poměrně vysoká cena za set. I když se to dá koupit samostatně, nevíš, na co bys to připojil. Nejsem si jistý, jestli to někdo tady předtím někdy měl vystavené. Třeba vím, že tady byl distributor, ale nikdy to na výstavě nebylo. Asi ne. Ale jako zahraniční recenzí moře teda, to si můžete jako přečíst. Ale to taky jako ne každý tomu věří. No jednoznačně to prostě není tak jako známé jako ty ostatní zmiňované značky a proto se nebojte, máme tady vystavené tady na showroom v Brně a budu zase na té výstavě, já vím, že to furt zmiňuji, ale jenom chci, aby to, ti, co to přeskakují ty videa a jenom jdou po těch cenách, tak aby k tomu jednou třeba dorazili a zjistili, že i tyhle ty Bravury máme tady v Brně na showroom a lze si je poslechnout. A přesvědčit se, že elektrostaty jako nepatří do
jak se říká, nepatří do starého železa. Tak, určitě doporučím to poslechnout. Jsou sluchátka, která neohromí hned na první dobrou, ale čím více posloucháte, tím vás víc a víc baví a vlastně zjišťujete, že tohle prostě je skvělý zvuk a vyplatí se do nich investovat, pokud hledáte sluchátka v podobné ceně. Takže rozhodně přijďte a zkuste si je tady, protože jsou fakt výborné. No my si ještě rozpitváme v vlastně dalším videu. Určitě. A na Headphones Day si je potom můžete i porovnat mezi vlastně Susvarama, Utopiama a Bravury. Můžete udělat takový kolečko a zjistit si, co vám vyhovuje vlastně nejvíc, co je nejlepší, ideální stav potom. S cenou to bude trošku složitější, protože kvůli nějakým nákladům na barvení, to řeknu to zjednodušeně, stříbrná sada vyjde na nějakých 210 000, po zadání slevového kuponu to vyjde na nějakých 167, což je úplně paráda. Jako 210 a 168, pardon. 210 a 168. To je ta stříbrná. A pak je černá varianta, která je trošku dražší. Ta stojí nějakých 235. Po slevě nějakých, po slevě 180 000 bez 10 korun. Tady máte teda od nás tipy na ty nejlepší sluchátka na našem trhu, nebo obecně asi v podstatě na jakýmkoliv trhu, protože tohle je ten opravdový sluchátkový high-end a už si jenom můžete vybrat, která pro vás jsou ta nejlepší a zadat Ježíškovi do dopisu za okno nebo před okno, to je jedno, kam dáváte, aby vám je pořídil se slevovým kupónem. Jo, to musíte zadat hlavně. Pokud by samozřejmě jste nevěděli, které do toho dopisu máte napsat, tak si je klidně přijďte poslechnout sem a můžete se objednat na našem webu a nebo se přihlašte na ten Headphones Day, kde to všechno bude pohromadě. Jo. Samozřejmě tady u nás je větší klid na to, než na té akci v Praze, protože tam samozřejmě bude více lidí naraz. I když to bude jenom proregistrované, tak pořád jsme chtěli, aby se tam dostavilo co nejvíc lidí. Co nejvíc lidí, jasně, aby každý měl tu možnost si tam vyzkoušet, co potřebuje před těma Vánocema a pak se rozhodnout, co napíše do toho dopisu, anebo si sám nadělí. Někdo si sám nadělí. Takže... Úplně v pohodě. Já bych taky. Ale nesmíš to pak říct manželce. Jo, že to přinese Ježíšek z jiné dědiny. Ve Photoshopu upravit fakturu. No, tak to je asi všecko a jenom zase připomínám, nezapomeňte sledovat naše sociální sítě, máme Facebook a Instagram, odkazy dole v popisku pod videem a určitě dejte odběr a zvoneček, aby vás to trklo a abyste vždycky věděli, že nám vyšlo nové video. A v dalším videu, uvidíme, jestli to bude video nebo jenom Reels Short, jedno z toho, se pak dozvíte, jaké budou dárky za 500 odběratelů, protože za to vám chceme velmi poděkovat, že už jsme to přesáhli, takový ten první milník a budou teda dárečky, už to chystáme, zatím neřekneme jaké, ale budou zajímavé. Trošku menší, než až budeme mít 1000 odběratelů, to vám řeknu rovnou, ale budou velmi hezké. Už máš vymyšlené dárky na 1000 odběratelů? No to nemám, ale budou lepší. A jo, tak budou lepší. Pak budeme dávat auta, nebo co budeme dávat? Pak budeme dávat auta. Teď budeme dávat bravury. Takže určitě pak následujte, odebírejte a dozvíte se teda, co budeme dávat. Tak jo, díky a u dalšího videa. Mějte se, čau.